Hello guys, I'm me. I hope let's play my Angela too. Like the picture is of the I like it. My gosh, it's very cute this image. This is so good. This a sugar. What is the color of this? I guess it's very cute. Hey, taking it out of the game. Hey, you see this collector? I drove it. His organs, his eyes, his symbol, and true. Collector. Okamžitě po tom odběru my tu rohovku vložíme do roztoku a tak ta tkáň tam může být skladována při 4 až 8 stupních Celsia, maximálně 14. Živému pacientovi je rohovka přišita zhruba 11 stehy a většinou pouze v lokálním znecitlivění. Oční tkáňová banka funguje od roku 1991 a od té doby lékaři produkují přes 20 000 I love this collector. Dnes se tkáňová banka přestěhovala. I can really hang like a stitch. I go like this. Oční tkáňová banka zpracovává i další tkáně. Here shoes. I have like very pretty shoes. Yes. Here is a blank. Just like a blank. That's my favorite. What is she so small? Look at it, you see this glitch. Look at this is like a glitch. Your hair is white. What? I want this. I want to get this. I have to join. What the game is this? I have a mad hair. Oh yeah, I have a pretty hair. Not this ugly. I have a stutter. Look at like like that. I get where is that vibe? Where is why? There is that vibe. This is a silver. That's the topic. What is taking this hill? It's so cat. It's a very near. Like a glitch creepy. This is so creepy. This flag. I like the savior. I hated that. Flag. Here we go. It's kind of crazy. Here we go. What's this? What? I know giving me. There is the cute hair. No, my hair looks like hair. Téměř po celém Česku platí od zítřejší 12. hodiny výstraha před vysokými teplotami a také před silnými bouřkami. I like it. Oh, really good. Pěkný večer, tak už je celkem příjemně, ale přes den tady teploty dosahovaly až ke 30 stupňům a silný vítr. Vysoké teploty teď zaměstnávají zejména záchranáře, ti, kteří žijí lidem s dehydratací nebo lidem, kterých Tito lidé měli mít na pozoru během protože po téměř celém Česku teploty dosáhnou 30 stupňů. Astrologové očekávají v Moravě a
ulavit, tam by mohlo být až 5 stupňů. I get to see it. I have to see it. Now, wake up. You're so crazy. You're That's why I hear you say. Let's go this is the eye. Let's say very fake. Very happy. Stop. Look at that. Konec staleté tradice. Loni v lednu jihokorejská vláda schválila přelomový zákon, který zakazuje prodej a konzumaci psího masa. Teď se asijská země připravuje na to, až za necelé 2 roky vstoupí v platnost. Po větší ochraně psů volají jihokorejci už roky. Majitelé psích farem, ale ocitli před těžkým úkolem zrušit zajeté odvětví a prodat zbylá zvířata. Na to mají jen několik měsíců. Přijali zákon bez jakéhokoliv skutečného plánu a teď říkají, že si psy ani nemohou vzít. Chovatelé doufají, že jim dá vláda více času. Úřady podle nich totiž doteď nepřišly s opatřeními, které by dostatečně ochránily jak chovatele před krachem, tak zhruba 500 000 psů v zajetí. Je mi smutno z toho, jak moc trpí, ale zároveň mám naději, že se nám podaří z této hrozné situace dostat. Většina útulků v zemi už v tuto chvíli praská ve švě. Si nejeví mnoho jihokorejců zájem, ale mařina maso totiž chovají spíše I can be a prospect. Bojovníci za ochranu zvířat už stovkám psů našli They fire tester 6. Od loňského léta se snažíme naše psy prodat, ale obchodníci stále váhají. No. Zákazem v Jižní Koreji, ale prodej psího masa z Asie nezmizí. Jeho konzumace je rozšířená a Vietnamu. Večerní televizní pokračují, zůstaňte s námi a dozvíte se víc. Vláda už premiéra odmítla nové emisní povolenky Evropské unie, které by přinesly výrazný růst cen. Na Pražském hradě dnes startují letní shakespearovské slavnosti. Soud v Praze začal projednávat první hromadnou žalobu v historii české justice. What's that? I can. Zdražování benzínu, plynu nebo uhlí. I can't do that. Why your eyes beat me? I see this clacker. Evropské unie, který by podle něj zatížil peněženky lidí. Stop! Úplné zrušení a v tomhle postoji není sama. Why is she so? Nezavede emisní povolenky druhého typu, I ale současně se snažíme o řešení, které bychom prosadili na evropské úrovni. Nemáme v tuto chvíli podporu pro to, abychom emisní povolenky ETS 2 úplně zrušili. ETS 2 je systém obchodování s emisemi, který by nově dopadl i na domácnosti a dopravu. Podle české vlády by to znamenalo zdražení benzínu, uhlí nebo plynu až o desítky procent. Úprava systému, kterou iniciovala Česká republika, by měla obsahovat i hlavní změny. To nejdůležitější je zastropování ceny povolenky na 45 € za tunu oxidu uhličitého. Let's go. The circuit. V případě zemního plynu by se jednalo 225 korun na megawatt hodinu. V případě uhlí, které má největší obsah uhlíku, jako přes 300 Kabok is recorded. Bude systém změněn, tak by ty pohyby cenové se měly k úplnému zrušení povolenek podle většiny expertů, ale nejspíše nedojde. Dokument je pouze prvním krokem k otevření dialogu s Evropskou komisí. K české iniciativě se přidalo I got cheese. Bye bye. I will do that part too. Bye. Absolutně za mě nedává